Marto, potkáváme se tady na počest vašich 80. narozenin. Cítíte se na tak úctyhodný věk? Ne, necítím se na to, ale je to fakt, takže ho musím přijmout a musím se rozhodně zítra ne, nezačnu se chovat vznešeně, ale jako říkám si, že, že už je asi dost konec teda mým kaskaderským kouskům. No. Co myslíte kaskaderský kousky? No takže že do něčeho jdu tak jako bez přemýšlení, protože například teď se mi vyvinula situace, že se, se sousedy v domě se střídáme v chození s pejskama teda a ještě se navíc střídáme teda v tom, že, že já chodím za světla, oni chodili prostě spíš jako na podvečer krmit ty vykastrované kočky, o které se tam staráme. No a teď se stalo to, že oni dostali COVID, takže jako já jsem řekla, ne, to teď mám čas na to, vždycky to někam vtělím, prostě tu chvilku, co běžím prostě s, s těma mističkama. No a tak si říkám, to jsem kaskader, ale jako jsem šťastná, že, že můžu říct, tak buďte doma, lehněte si, pěkně se vyležte vy, vy a já to starám, no. Tak. A vám teď vyšel pamětní list pod dvě v bankovky, jaký je to pocit? No já vím, že jenom, že, že to má málo lidí a tak jsem jako velice vděčná a nikdy jsem nečekala, že takovou, takový pocty se dočkám. No. Jak dlouho jste se na to připravovala? Jako na co? Nebo no, no, jak dlouho to trvalo, ten proces celý? Ty... No, tak celý život jsem se na to připravovala. Takže <laughs> jsem si říkala, jenom abych už ty osmdesátiny překlenula a nastal zase normální život. Ono to vypadá nevděčně, ale ono, když to potom se všechno soustředí na jednoho člověka, tak jako to musíte opravdu jako. no. A jak vnímáte vlastně dnešní nastupující mladou generaci zpěváků? Teď jak probíhají demonstrace, nebo teď o víkendu zpíval třeba Adam Mišík českou hymnu a říká se mu Nová Kubišová. <laughs> jak to vnímáte? No, Adamovi Mišíkovi. No tak to jsem ráda, že, protože já se znám hlavně s jeho tatínkem. Já jsem ještě ho snad na vlastní oči nepotkala nikde, ale no to mě těší. To teda, já vím taky, že, že, už jsem v čítankách nebo v dějepisu dokonce. No, a že si ke mně chodí podepisovat ty slohové práce dětičky. No.